Čauky. Mňauky. Nazdárek. Kašpárek. Zdarec. Palec. Dneska je super den. V Žižkově jsme pro děti jen. I když nám trochu zapršelo. Náladu to neskazilo. Prší, prší, jen se leje, kam koníčky pojedeme. Pojedeme na Luka, až kukačka zakuká. Už druhý víkend za sebou mají organizátoři venkovních kulturních akcí plnou hlavu starostí a plné ruce práce z rozmary počasí. A neb, jak se říká, nezaprší a nezaprší, tedy v překladu prší a prší a prší. Nicméně v moravském Žižkově se počasí nezalekli a na mokrou variantu byli připraveni. Mnozí si dokonce jarní deštík užívali. No to zas bude ve škole absence. Jsme na dětském hřišti u Rybníka a připravili jsme pro den dětí, tady spoustu soutěží. Jaké stanoviště jste tady nachystali a kdo je má na starosti? Kulturní komise vymyslela spoustu různých soutěžních stanovišť. Kolik je jich přesně, já nevím, ale pozvali jsme si různé dobrovolníky z našich asi a z děcek a z různých spolků a v podstatě zabezpečujeme pro děti třeba chůze na chůdách nebo skákání v pytli a tak po různu, jako jsou to takové různé soutěže. Děti sbírají si razítka a na konci, až splní všechny úkoly, tak se přesunou tady na start a na cíl a tam dostanou sladkou odměnu. A teď to nejoblíbenější, na co vždycky děti čekají, je co? Co hasiči připravili? Tak máme namíchanou pěnu a připravenou na to je asi největší těšení těch dětí, tak doufám, že se nám to letos povede tak, jak minule. Ještě než začali hasiči pěnit, spustila se další průtrž a tak se všichni schovali pod připravený partystan a my jsme měli tak děti chvíli v klidu a mohli jsme je vyspovídat. Martinku, jak se ti to tady dneska líbí? Dobře. Co jsi tady dneska už všechno dělal? Dobře. Když pošli. Tak a ono se nedá pořádně všechno dělat, že? Jo. Tak a na co se nejvíce těšíš? Na skákací hrad. Děcka, na co se nejvíc těšíte? Na pěnu, hurá! Na pěnu, hurá! Děti se dočkali a zábavu v pěně, kterou připravili místní hasiči, si parádně užili. Máme za sebou blbnutí ve pěně. Máme za sebou přetahování lanem, tak co teď? No tak pojďme tancovat. Tak jo. Je vidět, že v moravském Žižkově je to samý tanečník a tanečnice a kostým z pěny od hasičů, tak ten byl opravdu originální. Tanečky s Radkem a Klárkou rozpohybovali všechny děti, aby se po blbnutí nejen v pěně, ale taky v dešti pořádně zahřáli. Kdo se nezahřál pomocí tance, určitě se zahřál u ohně, kde se již tradičně opékaly špekáčky. Ty nikdy nesmí nikde chybět. Bez špekáčku jako by žádná oslava nebyla. A tak, milé děti, ať vám stále září očka štěstím a radostí a máte stále úsměv na tváři. Své přání přidal i pan starosta. Pane starosto, co byste popřál všem dětem a možná i jejich rodičům? Aby byli hlavně zdraví a aby byli veselí a měli se dobře celý život a nemuseli řešit těžké věci.